Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdyby jsme museli kanál ukončit. Díky. Všichni je známe. Lidi, kterým doporučíte skvělý seriál, ale oni polovinu děje čumí do telefonu a pak řeknou, že je to sračka. Většinou mají krycí jméno boomři, ale nemusí to tak být. V tomhle videu se podíváme na některé z nich. A jak už název napověděl, budou to komentáře na ČSFD. Než se do toho pustíme, tak bych vás chtěl upozornit, že tihle lidé byli už dávno předtím, než Arcane vůbec vyšel rozhodnutí, že to budou nenávidět a při sledování tomu nedali ani trochu pozornosti. Každopádně se někdy člověk dokáže divit, jaké argumenty může někdo vyplodit k tomu, že si Arcane zaslouží 7%. Ano. Začněme tedy tím nejpřísnějším a jediným komentářem, který říká, že Arcane je odpad. Roztomilé, když se generická moba Kaida se stylizací poblité hry od Blizzardu snaží předstírat, že má lore a příběh, který někoho zajímá. S tímto nemohu úplně souhlasit, jelikož za pár dnů vydáme video, které bude mít ukrutných 70 minut a je v něm jenom jedna postava z LoLka, a to Master Yi a Doran, který ani není ve hře. Takže nemůžu souhlasit s tím, že ta hra nemá lore. A takovýchto hodinových povídek okolo Runeterry existuje celkem dost, nemluvě o tom, že LoLko už má i 2 knížky. Toto byl mimochodem jediný komentář, který označil Arcane jako odpad. Všechny další už mají aspoň tu 1 hvězdičku. 2 z 10. Pubertální drama plus politická korektnost rovná se nuda. Mně třeba tyhle postavy nepřipadají úplně pubertální. Jasně, Jinx a Vi jsou pubertální a asi z toho důvodu jsem si víc oblíbil spíš tyhle postavy. Každopádně si nepamatuju, že by to bylo až tak o politické korektnosti. Hezká animace, jinak hrozná nuda a nezáživný děj a dialogy, nechápu tak vysoké hodnocení. No, nemám co dodat. Asi jsme nesledovali stejný seriál. Trochu mi přijde, že někteří lidi odsoudí kvalitní příběh jen protože je animovaný. Tohle nemusí platit jen u Arcaneu, ale u čehokoliv. Podle mě je jedno, jestli je kvalitní příběh hraný, kreslený, namluvený, nebo je to třeba anime. Mimochodem na anime vůbec nekoukám a nikdy jsem k tomu neměl moc vztah. Ale třeba Death Note anime mě hodně bavilo. Zkrátka dobrý příběh může být v čemkoliv a odsuzovat to, protože to je animované, je dost krátkozraké. A buďme realisti, většinou to takhle odsuzují boomři. Napište 1 do komentářů, jestli souhlasíte. A jestli ne, tak pro algoritmus. Varování. Následující komentář je velmi dlouhý a extrémně debilní, takže ho rozebereme po částech. Prvá věc je, že nehrám LoLko a tak nepoznám lore ani postavy. Čiže v podstatě jsem nemal důvod těšit se na tento seriál. Kdybyste tomu třeba nerozuměli, tak on byl už dávno předtím rozhodnutý, než ten seriál viděl, že se mu nebude líbit. A aj napriek tomu, že milujem fantasy, som si ho pozrel až na nalíhanie ľudí v okolí. A nemal som to robiť, pretože zo 7. najlepšieho seriálu sa vyklula sečka roka. No, neříkal jsem to? Netflix jednoducho nedokáže spraviť ani dobrý film, ani seriál. Je to úbohé. Jasně, ale seriál dělal Riot a Fortiche. Na Netflixu to jenom vyšlo. Prvá tretina. Preplnené rôznymi fantasy kliše, ktoré sú zapracované naozaj zle. Už sama prvá epizóda je vlastne otrasný mix z Vovka, Lies of Locke Lamora a Ality. Sice jsem to nečetl, ale podle Google Lies of Locke Lamora je fantasy román o elitních podvodnících, kteří okrádají boháče ve středověkých Benátkách. A co to má společného s Arcanem? Dále Alita je nějaký seriál, kde lidi v budoucnosti nahrazují části svého těla. Stejně jako v Arcaneu. No tak to prostě nikdy předtím ještě nebylo, že jo? Alita je průkopník. A jak vlastně může něco být mix Vovka, téhle knížky a tohle seriálu? To nechápu. Nie je jediná vec, ktorá by nebola predvídatelná a snáď každá postava bola odniekiaľ vykradnutá. Hlavný záporák je vyložené vykradnutá istá postava z Wheel of Time. Jakože Silco je vykradnutý tady z tohohle týpka? Moment, asi jsem přišel na to, proč si tohle myslí. Protože tu postavu má na profilovce. Ano, prostě jeho oblíbená postava je středobod vesmíru. Nejde nic. Konec je výsměch a úplně nelogický.
Právě že konec 3. dílu byl absolutně plný zvratů a až do konce nebylo jasný, jak to dopadne. Proto je to u mě nejoblíbenější díl ze všech 9. Ale pro někoho... Konec je výsměch a úplně nelogický. Druhá třetina. Čiže Powder vykradla Harley Quinn, jediné cool postavy jsou zabité alebo ujdou v prvej scéne. Snáď každej postave tam drbe a ja sa len dokážem smiať nad nemožnosťou tejto somariny. Do toho úplne neschopný záporák, ktorého pre seba prezývam Oštinoha. Chudák Silko. Odteď to bude Oštinoha. Tretia tretina. V tomto okamihu už ani netuším, o čo tu ide, zdá sa mi, že hlavná dejová linka sa niekam vytratila a zostal len divný digibordel, v ktorom sa absolútne nič nevysvetlilo, len nakoniec Powder mrdlo v lebeni ešte viac. Skoro som tomuto výsmechu fantasy literatúry dal odpad. Já se ptám sám sebe a vás. Může to znít ještě víc, jakože to napsal nějaký boomer? Slovní spojení divný digibordel snad říkají jen lidi, tak okolo 90 let, ne? Škoda, že sa Blizzard trochu nepochlápil, namiesto Powder a Vai by som v seriálovom spracovaní oveľa radšej videl príbehy Arthasa, Keldha Sunstridera, Illidana, Ragnara Firelorda a tak ďalej. Takže, není to Ragnar, ale Ragnaros. Ragnar je zase úplně někdo jiný. A ani nevím, co k tomuhle říci, protože na těch postavách, který jmenoval, jsem vyrůstal a taky k ním mám nějakou vazbu. A ano, příběhy těle postav jsou dobré. Actually, jenom 2 z nich jsou dobrý, ty další 2 nejsou nic moc. Ale slyšel jsem tyhle příběhy asi tak 50krát za posledních 20 let. A vůbec, Blizzard ve filmovém průmyslu měl svoji šanci a dopadlo to značně hůř než Arcane. Můj odhad je asi takovej, že ten člověk je asi moc velký boomer, který žije někde v minulosti před 15-20 lety. A všechno nový je pro něj automatický odpad. Takže aj keď má Arcane pekné intro, je to jediný aspekt seriálu, ktorý za niečo stojí. A taky je to jediná část, u které dával pozor. A to rátam aj divnú animáciu. Čiže za mňa 7%. Ešte o 2% menej a dal by som odpad. Tak nakonec to není taková katastrofa, ne? 7% dobrých. Je dobré vědět, že aj v iných svetoch existuje proletársko-marxistická agitka. O tom, čo je a kde sa vzala Arkana, sa nedozvějete ani prd. Proč mi nikdo neřekl, že ten seriál je o tom, že se mám dozvědět, co to je Arkana? No tak to není divu, že to je taková sračka. Ale teď vážně, jak tohle to vůbec někoho do prdele napadne? Tady od těch 2-3 hvězdiček nahoru už jsou komentáře zhruba stejné. Všechny omílají to stejné dokola, že Arcane má hezkou animaci, ale jinak je to sračka pro děti. A neb nezajímá mě to a pro jistotu jsem ani nedával pozor. A nebo ještě to, že ten jejich oblíbený seriál je lepší, znáte to. Já bych řekl, že to je tím, že většinu toho seriálu civěli do telefonu. Je to takový zvyk lidí, kteří seriál odsoudí ještě než jej vůbec vidí, že jo. Třeba bych taky neměl rád Arcane, kdybych si před ním nepřečetl lore aspoň těchto 3 postav. Kdo ví? Na závěr bych jen řekl, že někteří lidi jsou takový gatekeepři, že sami sobě nedovolí užít si dobré seriály. A jinak víš, co máš dělat. Like, koment, odběr. Kanál nám umírá. Čus. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.